Okay, welcome everyone who's found us now when we found you and we're actually live. Takže vidíte všichni, že jste nás našli. My jsme tady byli před chvilkou a my jsme našli teďka vás a jsme rádi, že jste vy našli nás. And we are gonna, for about 10-15 minutes, we're gonna explore, hands up, the awkward and awesome world of touch. Takže dneska tak během 5 až 10 minut budeme objevovat prostor na téma ruce nahoru, vy úžasní a stydliví vy. And I'm here with Jana and Markéta, who are both from Czech Republic, and we're also having Czech translation. A já jsem tady s Janou a s Markétou, které jsou z České republiky a máme tady i český překlad. So if you don't speak Czech, you get a little break to just allow things to, you know, fall into your world. You probably have to translate that. Takže pokud nemluvíte česky, tak máte aspoň chviličku čas, abyste se uvolnili do svého světa. Is she breaking up a little bit? I'm not too sure. You okay, Marky? Okay. Well, to start off, I actually asked a question in some of my threads, and I was asking people if they could give me some moments when they had the sense that touch was really awesome, and some moments when they had the sense that touch was really awkward. Takže já jsem ve svých skupinách položila otázku, aby mi lidi dali vědět, kdy dotek, když se jich někdo dotkne, kdy mají pocit, že to je úžasné, a kdy, když se jich někdo dotkne, mají pocit, že to je opravdu divné. And so just to give you all a sense, and you can look in your, like, what is this for you? Takže jenom, abych vám dala takový jako vnímání toho, jaké to je pro vás. Okay, so here we go. Here are some times when some people really get that it's awesome with touch. Wonderful, beautiful. Takže já s vámi chci sdílet, kdy mi lidi napsali, že pro ně dotyk je něco úžasného. Okay, first one. When I'm holding a baby and it reaches out to touch my skin. Když držím miminko a vnímám, jak se dotýká mé kůže. When I touch my drumsticks and hit my drum with them, that feeling that the sticks are moving in my hands. Když se dotknu svých paliček na bubny a když se ty paličky dotknou bubnů a cítím, jak se ty paličky hýbou v mých rukách, tak jsem úplně nadšený. A really great and yummy hug. Opravdu úžasný a takový hluboké obětí. A passionate kiss. Takový vášnivý polibek. When someone squeezes my muscles after I worked out. Když někdo úplně zmáčkne moje svaly po tom, co cvičím. Stroking a puppy. Mazlení se štěňátkem. Or similar, when I touch my cats and they like touch me back with their paws. A nebo něco podobného, když se dotknu kočičky a ona se dotkne mě zpátky se svýma jemnýma tlapičkama. Just notice that energy, the energy of like really wonderful, awesome touch. A jenom vnímejte tady tu energii toho úžasného, příjemného doteku. Like notice what it does with your body, like what sense you have in your body when I read those. A uvědomte si, co to dělá s vaším tělem a co vnímáte a cítíte ve vašem těle, když čteme tady ty příklady. Okay, and then we have the more awkward touch. Takže teďka máme ty divné doteky. So just notice if your body changes when I read these. Notice like if you have a sense of it.
Takže jenom si uvědomte, jestli se vaše tělo mění, když začnu číst tady ty, jestli vnímáte něco jinak. A really clumsy kiss. Opravdu takový hodně blízký polibek. Having sex with somebody new. Mít sex s někým úplně novým. When someone I definitely don't want to touch me, touches me. Když někdo, kdo rozhodně nechce, aby se mě dotýkal, se mě dotkne. And when I touch someone and discover they don't want me to. A když se já dotknu někoho a zjistím, že ale oni úplně nechtějí, abych se jich dotýkal. When someone wants to say something and touches my body harshly to get my attention. Ew. Když někdo něco říká a dotkne se mýho těla docela silou, abych dával pozor. When someone hugs me, but there's no soul, there's no one there. It's more like a performative hug. Když mě někdo obejme, ale je to jako kdyby tam nebyla žádná duše vevnitř, je to jako kdyby to bylo jenom obětí na oko. Sometimes with family members. Někdy třeba s rodinnými příslušníky. And hugs that feel like super important, like something very significant is going on and they go on forever. Often happens in like spiritual communities. A třeba obětí, kdy vás někdo tak silně a tak strašně dlouho objímá, že máte pocit, že to je na věky. Třeba například v různých spirituálních komunitách. Now notice your body. Like, is there a different energy in your body now than when we were talking about like the awesome, wonderful touch? A teď si uvědomte vaše tělo. Jestli je tam jiná energie, než když jsme se bavili o těch úžasných a příjemných dotecích. For me, it's kind of like, it's like I get little ants in my body. It feels like uncomfortable, like I'm just perceiving that energy of kind of want to move away, like not want to be there. While the first one was more like melting. Takže já třeba vnímám různé takové jako mravenčení v těle a takový pocit, že chci odejít a versus vlastně to první, které mě úplně rozpouštělo. But here is one of the trickiest part about touch, because touch is simultaneous. Ale tady je taková jedna zvláštní věc o dotýkání, protože dotek je jakoby simultánní. So you are so acutely aware of both how you perceive this interaction and how they perceive it, awkward or awesome. Takže vy jste si vědomí toho, jak vy vnímáte tady tu interakci, ale vy jste si vědomí i toho, jak oni vnímají tady tu interakci, ať už je to úžasné, anebo ať už je to divné a zvláštní. So a lot of times we think what somebody else experience is ours. Takže my si často myslíme, že zkušenost někoho jiného je naše. And a lot of time we take a lot of responsibility for them to make sure that they're okay. Like it becomes this whole intertwining of experience. A velmi často se děláme zodpovědní za to, jak oni se cítí, jak jim v tom je. A je to, jak kdyby tady ta propletená, sorry Katarina, intertwining, what you said? Like kind of like you're basically have to become the other person to make sure that they're okay. And you completely forget what you're actually what's true for you. Je to jako kdybyste se museli stát tou druhou osobou, protože se za ně stáváte zodpovědný a cítíte se jako oni, ale úplně zapomínáte, kdy v tom jste vlastně vy a co je pravda pro vás. So this is why a lot of times people want to stay in the safe box of touch to make sure no one is awkward, you or the other person. A to je vlastně důvod, proč spoustu lidí zůstává v takovém tom uzavřeném prostoru a nejdou se sebou ven, aby se ujistili, že vy nebo oni se necítí divně. And a lot of times that box gets really small. A velmi často tady ta krabička se stává velmi malou.
So there's like only certain people we're allowed to touch. Takže tady jsou jenom určitý lidé a jejich velmi malé množství, kteří se mohou dotýkat. And that's why, for example, we're allowed to touch our kids. To je například to, kde my můžeme se dotýkat dětí. And just to make it really clear, I am talking about kind, nurturing, healing, fun touch. I'm not talking about abusive, mean, or anything like that. A jenom abych to tady vyjasnila, já opravdu mluvím o zábavných, vřelých, velmi vyživujících dotecích, ne o zneužívajících, hrubých, nevhodných, neslušných dotecích. And it does relate, because if we could learn to trust ourselves to say no and yes to what we like and not like in touch, and also learn trust the other person to do the same, would we then be able to open up to a bigger space to explore touch? A ono to je velmi vlastně společné, jde to ruku v ruce, protože kdybychom se naučili důvěřovat sami sobě a říct ano nebo ne a dovolili důvěřovat i ostatním, tak bychom se mohli v podstatě uvolnit do mnohem většího prostoru doteku. I love that in Czech. That was beautiful. And just to end here before, I know Jana has some questions, but I just wanted to, I got so excited about this when I looked at this morning, because I think what we're doing is we're ordering touch. We're structuring touch so that we don't make anyone feel awkward or feel awkward ourselves, instead of allowing the chaos that could be there, that has that explorative, playful energy to it. A mně se líbí ta energie toho v té češtině. A co jsem se dneska ráno uvědomila, je, že my se snažíme strukturovat naše dotyky, dát je jak kdyby do řádu, místo toho, aby jsme se do toho uvolnili a vlastně vnesli chaos do těchto těch všech doteků. In this class that I do, Art of Touch, a lot of it is very playful. And the point of that is to get you to actually start exploring that you can go outside the box you decided is safe. A co děláme na právě tomto kurzu umění doteků je, že se dotýkáme tady tím jiným způsobem, což vám umožňuje, abyste vylezli z té malinké krabičky a uvolnili se do toho celého světa a přijímali dotek úplně jiným způsobem. Well, so that was our beginning. Now where do we go? Takže tohle to byl začátek a teďka můžeme do toho jít, protože Nička má nějaké otázky. Do you have a question for me, Jana? Máš pro mě nějaké otázky, Jani? I have to remember that Markéta is translating, because I'm not used to it that someone is translating me. Takže já se musím pamatovat, že Markéta mě překládá, protože já nejsem zvyklá, že někdo překládá mě. And it's really funny because when you were talking about this awesomeness and awkwardness, touches. Je to opravdu vtipné, protože když mluvíš o tady té divnosti těch dotyků nebo příjemnosti dotyků, tak já jsem měla tolik obrázků v mé hlavě. It was like so many pictures when we were, I could imagine the cat and dog, and then when we were talking about the, awkward touches, I had I could see some people, and it was so funny that when we were talking about the amazingness, it was like with the babies, with the animals, which was actually quite surprising for me, like that moment, because I never realized that. Am I supposed to remember that? Now you translate yourself, honey. Okay. I will translate myself. Sorry. Okay, go for it. Já jsem říkala, že bylo pro mě zajímavé, že když jsme si říkali tady ty doteky milé, ty hezké a takové ty nepříjemné,
takže bylo zajímavé, že jsem viděla prostě přímo obrázky těch lidí a nebo těch zvířátek a že je zajímavé, že když se bavíme o tom úžasném, že jsou u toho zvířátka, různé třeba hudební nástroje a když se bavíme o těch trošku divných dotecích, tak se mi ukazovali různí lidé, že bylo zajímavé i pozorovat ten rozdíl, že to bylo lidi a zvířata. Okay, I'm done. And I know you have, I just want to say it's such a good observation because what it is that babies and cats and dogs have no judgment. They have no projections, no expectations. Go for it. Já chci říct, že je to úžasné to pozorovat, protože když se bavíme o koťátkách, pejscích, miminkách, tak je to velmi jednoduché přijímat jejich doteky, protože oni nemají žádné projekce, očekávání, soudy. And then people have a lot of judgments, including us, and expectations, projections, all of that coming up, especially in the area of touch. A lidé, ty mají hodně různých právě projekcí, očekávání, závěrů, soudů a my je máme taky, co se týče vlastně různých dotyků. Sorry, I interrupted you. What did you want to ask? It's okay. I can see comments also here on Facebook, and people are like writing in Czech that they have a goosebumps, when they see the difference, like with the babies and then with the people. And you know what's also interesting is I need to translate, Jana, or will you translate yourself, Jani? Ok, já se přeložím, že tady čtu i komenty taky na Facebooku, kde lidé píšou, že jim třeba běhá mráz po zádech, že je to rozdíl, když se třeba navnímáte na lidi a také na zvířata a prostě na různé věci. And it's so here's what's so interesting is when you work with this in a class and you actually do practices where it comes up in the moment. One of the most beautiful things about the Access tools is that you don't have to be afraid for the judgments to come up because we have the tools to change that. And that's what gives such a freedom because you can actually bring all of it up. Everything is welcome. And then you use the tools. Takže Katarína říká, že to je na tomto úžasné, protože když děláme tady ty různé cvičení během kurzu, tak když přijdou různý soudy nebo takové divnosti, tak máme úžasné nástroje Access Consciousness, kdy my nemusíme jít do soudů, my můžeme všechny tady ty energie vyfacilitovat, aby se vlastně otevřel úplně jiný prostor. So it's a really good observation. I'm so glad you guys that you're commenting too, because this for me was such a revelation. When I realized, one, that the judgment that I have and other people is actually limiting the superpower of touch. A já jsem tak vděčná, že píšete tady to do těch komentářů, protože pro mě to bylo velmi osvobozující, když mi došlo, že ty soudy, které mám já a ty soudy, které mají ostatní lidi, vlastně limituje tu super schopnost a super sílu doteku. And then the freedom that is actually available if you don't have to keep them as real anymore. A potom také svoboda, která je dostupná, když už je nemusíte držet jako opravdové a skutečné. Did that answer your question or what you were looking? It's so funny, but sometimes what happens when you have a few questions prepared, so someone who can read your mind can just answer all the questions without asking them. Of course. Yes, that happens a lot. Takže Janička říká, že je to vtipné, protože velmi často, když máš připravený nějaké otázky, tak ten druhý, který ti umí číst mysl, je vlastně zodpoví. I bez toho, aniž byste je museli položit. A Katarína říká, že se to děje docela často. And it's amazing too. I did a weekend class in Poland, I think last year. A to je také úžasné, protože já jsem udělala 2denní kurz v Polsku. Myslím si, že to bylo minulý rok. And one lady, when we began the class, I was asking, what is touch for all of you? A jedna dáma, když jsme začínali ten kurz, já jsem se ptala, co je dotek pro vás všechny.
And one lady said, I don't like touch at all, and I'm actually here to have more ease with that. A jedna dáma řekla, já vlastně vůbec nemám ráda dotek, vůbec. A já jsem tady proto, abych si měla mnohem větší lehkost. And it's really important because it isn't about you loving touch to come to this class. It's about exploring what is true for you when it comes to touch, to give you more ease and joy. A tohle je velmi důležité, protože to není o tom, že musíte mít rádi doteky, když přijdete na tento kurz, ale je to o tom objevovat, o čem může být dotek pro vás. And so in the end of the class, like after the weekend, she loved the practices we did. And she said she loved touch. She just never knew that touch could be like this. A po tom víkendovém kurzu na závěr říkala, že se jí moc líbily všechny ty cvičení, protože ona předtím prostě nevěděla, že dotek může být i něco takového. And for her, touch was way more energetic than it was physical. A pro ní dotek bylo něco mnohem energetického spíše než fyzického. So we can do like a little practice just before we end. So if you take your arm, if you're watching this, and you can also do it. So first you touch your... Takže můžeme udělat takové malinké cvičeníčko i tady online, než skončíme. Takže dejte si takhle klidně ruku. And then you touch just physically, just softly touch your arm like this. And just notice what happens in your body. Jenom se fyzicky dotkněte tímto způsobem a jenom si uvědomte, co se děje ve vašem těle. So you're just softly touching your arm. Takže prostě jenom velmi jemně se dotýkáte své ruky. And now, put your hand like maybe 2 centimeters above your arm. And now a teď dejte ruku možná tak 2 cm nad vaší ruku. And now slowly touch it, but 2 centimeters above, right? So there's a distance there. A teďka se ho jemně dotýkejte, ale musí tam být 2 cm aspoň vzdálenost. A prostě and one more time. A ještě jednou. Just slowly. Pomalinku. And just notice which was the most intense for you. A jenom si uvědomte, jaký byl ten nejvíce intenzivní pro vás. And for some people, it's the physical touch. And for some people, it is the energetic touch. A pro některé lidi je to fyzický dotyk a pro některé lidi je to energetický dotyk. And it'll vary between people and also between days and moments of days. A je to opravdu různé mezi lidmi, ale i mezi dny, hodiny v dnech. So even just getting that sense that touch is so much more than we've learned expands your box. Takes down the barriers. Takže už jenom uvědomění toho, že dotek je mnohem víc, než jsme se naučili, prostě úplně schodí tu vaši krabičku a expanduje až za hranice těch bariér. So those are some things just to play with, to really access this. For me, like one of our true superpowers is touch. Takže tohle je něco, k čemu můžete začít mít přístup a co tak jako cvičíme, protože pro mě dotek je opravdu jeden ze super sil a super schopností. And we have it available all the time. A my to máme k dispozici pořád. And sometimes it can be so easy that you just move a little closer to someone. A někdy to může být tak jednoduché, že se prostě jenom přitulíte k někomu. You may not even touch them physically. Možná se jich ani fyzicky nedotknete. But you are touching them energetically, and just by being aware of that, you change them. Ale vy se jich dotýkáte energeticky a jenom tím, že jste si toho vědomí, tak něco měníte. Okay, I think maybe we're at the end. I could talk about this forever. Možná, že jsme u konce, já bych o tom mohla mluvit na věky,
I have to say, Katarina, it's very hard to translate that because my brain is melted. Já jsem jenom říkala, že je velmi náročné tohle překládat, protože můj mozek je úplně rozpuštěný. And I am like, wow, it's a beautiful fairy tale to fall asleep. A já chci říct, že to je úplně krásná jako pohádka na to usnout. It's very relaxing and it feels like something so true for us. A já chci říct, že to je něco tak uvolňujícího a něco, co mám pocit, že je pro nás taková pravda. And that's such a good point, because even a voice and the energy of a voice will touch you. A to je taková pravda, protože dokonce i hlas a energie hlasu se vás dotkne. I think that's a beautiful place to end. Já si myslím, že to je krásný prostor ukončit tohle živé vysílání. And if anyone would like to play, we do have a one-day workshop coming up in Prague, Czech Republic, on November 24. A kdybyste si někdo chtěl s námi hrát, tak máme takový úžasný workshop, který bude v České republice v Praze, a to 24. listopadu. And the only prereq for that class is bars. So a lot of you listening will have the prereq. A jediná prerekvizita na tento kurz je kurz Access Bars. Takže hodně z vás, kteří posloucháte, tento předpoklad určitě máte. So come and play. Takže přijďte se hrát. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. I just want to add that we can, like, I can't personally wait, to explore this, because like until today, when we talking about this, so I have like more awareness about like what it can be. A já jsem říkala, že že vlastně až do té, když se o tom takhle hezky bavíme, že začínám mít takový jako pocit toho, co všechno nás čeká. And I'm just wondering, like, how touch can help us create kind of world and like what we can create with this. Yeah. A já si tak říkám, co nám, jako jak nám můžou třeba dotyky a dotek všeobecně vůbec na pomoc třeba tvořit laskavý svět. Yeah, and it's like the exploration has started. Je to vlastně o tom, že to objevování právě začalo. Thank you both, and díky oběma. Until the 24th. Bye. A vidíme se 24. Ahoj, bye. Thank you so much. Ahoj. Bye.